Tak holky, teďka se mi to konečně podařilo rozjet. Ukažte, jak tam vlezete, obě dvě. Eli, jo, tež tam vlezeš? Jej, Leontinka a teďka Šarlotka. Ukaž, jak tam vlezeš. Ukaž. Vy jste se tam vlezli. Ty už posuň se, Kapku. Posuň se, aby se tam Elinka vlezla. Teď tam vlez, no. Teďka, taťka ti zvedl čepku. Super, ještě. Kdo to tam je? Holky, čusté. Super. Teď vylez. Mladé myši lezou. Kuk, jedna. Super, druhá dubka leze. Tak co, je tam hodně místa? Málo, že? Ale to je super. Zás, mami. Co zas? Tohle. Co tohle? Rukavice. A co z rukavicí? Musím nasadit. Dobře.